Jan van Helsing rozhodně ví, jaké to je, když si chcete prohnat hlavou kulku. Ale doporučuje, abyste si místo toho raději přečetli tuhle jeho knihu. No, nezbývá než souhlasit, protože inspirace v ní je určitě hodně. Jak hluboký je svět lidských emocí, osudů a temný ve chvíli, kdy přijdete úplně o všechno? Jaké to je oprášit kolena, urovnat pod nohama ten stržený koberec? To není vůbec jednoduché. Někdy vás k tomu řešení dovede oklika. Musíte opustit něco, abyste mohli začít něco úplně nového. Nebo vás ponoukne někdo druhý. Potkáte toho pravého člověka. A někdy potkáte sami sebe. Někdy se vám stane, že se vám v takové chvíli zhmotní nějaké přání. Někdy dostanete něco mnohem horšího, či naopak lepšího. A někdy se život prostě rozlomí na dvě půlky, na tu před a na tu po. A ne vždy je ta druhá polovina nutně lepší než ta první, to si také musíme přiznat. Jednoduše řečeno, je tisíce důvodů, proč si prohnat hlavou kulku, ale také je o několik tisíc důvodů více, proč to nakonec neudělat. Jan van Helsing v této knize přináší nejen svůj vlastní příběh, ale i dalších 36 příběhů svých přátel a známých, kterým se v životě přihodil nějaký takový zásadní zlom, ve kterém najednou celý život vnímali jinak. Ať už jde o lidi žijící v dokonalém materiálním nebo citovém zázemí, nebo o lidi, kteří mají celý život, tak říkajíc smůlu, která se jim lepí na paty. Možná si tenhle životní kotrmelec opravdu nevybírá a sem tam padne na každého. Lze v tom najít nějakou spravedlnost? Tu otázku si možná jako čtenáři budete čas od času opravdu klást, protože ne všechno tady vypadá spravedlivě, ale ti postižení, kteří tu vypovídají, říkají, že ano. A přichází k uvědomění, proč se jim zrovna tohle či tamto stalo. Většinou proto, aby mohli jiným způsobem začít znovu. A tak se stane, že od tepla rodinného krbu se dostanete na ulici nebo do azylového domu i s dětmi. Nebo z úspěšného podnikatele skončíte ve vězení jako zločinci. Někdy trpí tělo, někdy duše. Někdy je vám vzata rodina a někdy zdraví. Příběhy berte s nadhledem, protože jde o německou knihu. Ti lidé evidentně žijí v naprosto jiných podmínkách než třeba my tady u nás a i ta mentalita je trošičku jiná. To mi chvíli trvalo, než jsem si tohle uvědomila a tím jsem se stala schovývavější k tomu, jak ti účastníci příběhů žijí, nebo jsou to cizinci. Ale ten základ je vždycky stejný. Nemůžete brát všechno tak úplně vážně, co se tady čte, protože potom se to ve vás možná trošku vzdouvá a reptá, že jsou to neuvěřitelné příběhy a že si poklepete sem tam na čelo. Ale v celku je potom podružné, jestli se tyhle události i opravdu staly, nebo jde o smyšlenky, ačkoliv autor tvrdí, že nikoli, a nebo jsou to přikrášlené příběhy. Ale to, co tam je jakoby zvýrazněné, co vystupuje z těch příběhů, to se stává důležitým k tomu, abyste lépe pochopili, co je poselstvím toho příběhu. Tím vlastním osobním sdělením každého toho, kdo tu vypovídá. Ta podstata je důležitá. A nakonec zjistíte, že je u všech příběhů stejná. Je to všechno o naději. O tom světle, které je na konci toho temného tunelu, ve kterém se někdy můžeme ocitnout. A o nesmírné tíze a obtížnosti vstát a jít dál,
jak moc tohle bolí, ale jak pěkný je pak ten pocit, když to zvládnete. Možná uděláte ještě pár chyb, ne každý tady se stal osvobozeným a úspěšným hned na první pokus. Ale jednoho dne přece jenom všechno pochopíte. Na konci knihy je taky několik rozhovorů cílených na změny, které byly hodně v kurzu kolem roku 2012. Takže tady můžete pak vybírat spoustu teorií o změně lidstva v tom novém věku. S něčím můžete souznít, s něčím ne, to už je pak na každém, ale v každém případě je tohleto velmi příjemná kniha, která vrhá různé úhly pohledu na životní krize, na různé osobní, citové i materiální bankroty, na všechny ty zlé ztráty. A dává nám tady k tomu i občas návody, jak se s tím vším vypořádat. A sama jsem knížku občas použila i k tomu, abych si jen tak někde náhodně otevřela a něco si přečetla. A tak se mi jednou stalo, že jsem si otevřela na místě, kde jsem si přečetla tohle. Jak jsem řekl, většina lidí na svůj úkol zapomene. V pravé polovině mozku, kde sídlí emotio, jsou sice uloženy vzpomínky, ale k jejich aktivaci nám chybějí hesla. Proto se většina lidí řídí racionálním rozumem, ale ten nám naši úlohu najít nepomůže. Výsledkem je, že člověk sejde ze svého životního plánu a dělá něco zcela jiného, než by měl. Někdo se například narodí s hudebním talentem a chce se realizovat v hudbě, ale podlehne přání své rodiny a převezme rodinný podnik. Tak se ocitne mimo své poslání a nemůže být skutečně šťastný, protože jeho duše tímto nenaplněním trpí. Sejde-li člověk z cesty úplně, zasáhnou duchovní síly a projeví se životní krize. A tohle bych řekla, že se opravdu v celé té knize tím prolíná. Že vlastně ve chvíli, kdy člověk sejde z té cesty, tak začne mít smůlu. Může se o něco snažit, ale není to tak ta úplně správná cesta a tak mu osud začne házet klacky pod nohy. Podle individuálního založení to mohou být ztráty, nemoci nebo jiné druhy krize, které následně vedou k nalezení toho hesla, jak to tady autor nazývá. Díky němu se pak lze dostat k původnímu životnímu záměru a vrátit se do života. A pak se to rozjede na plné obrátky, jak jste si mohli přečíst v těchto příbězích. Takže když to shrnu, tak tato kniha je o tom hledání cesty k tomu heslu. A pokud jste nějakou takovou krizi už prošli, tak možná vás inspiruje těch 36 příběhů. A lépe přijdete na to, kde přesně je ten okamžik, kdy vám osud to heslo nabízí. Protože on ho nabízí, jenom my ho někdy tak úplně správně nevidíme. A ještě jsem vybrala jednu ukázku, která je taky výborná. Autor tu říká, že moje osobní rada je, že jediné, co byste neměli v životě zpochybňovat, je váš sen. Pokud skutečně cítíte, co je pro vás v životě důležité a co chcete z celého srdce, pak se toho pevně držte, bez ohledu na to, jak je to těžké. V tomto ohledu neexistují žádné kompromisy. Pokud vám váš vnitřní pocit říká, že právě toto je vaše místo na světě, vaše úloha, vaše naplnění a váš životní cíl, pak se nenechte ničím na světě zadržet. Nesmíte si připustit žádné pochybnosti, protože ty vás jen zabrzdí a vy nebudete moci jednat. Nikdy nepochybujte o svém snu, ale můžete zpochybnit cestu, která k němu vede. Tu lze kdykoliv změnit, protože k cíli vede mnoho cest. Buď tu správnou najdete sami, nebo vám
nebo vám život bude neustále ukazovat, že jste sešli. V období, kdy se mi nedařilo, jsem přišel o hodně přátel a častěji to skřípalo také v partnerství. A dál autor rozvíjí svůj osobní příběh, kdy bylo zřejmé, že schází ze své cesty, že něco dělá strašně špatně a pak to nejrůznějšími způsoby gradovalo, až on tam měl, myslím, nějaký úraz. A začal se potom věnovat něčemu jinému a změnil ten svůj život, ty reálie svého života. Myslím si, že je to výborná kniha, která vám svým způsobem utře slzy. Přinese i nějakou pomoc. A ty příběhy jsou zajímavé, ačkoliv kulisy našich životů jsou u každého jiné. Určitě si tady můžete najít svoji cestu, svoji inspiraci. A některý z těch příběhů vás určitě zaujme víc než ten druhý. Takže než si proženeš hlavou kulku, přečti si tuto knihu, protože když máš pocit, že už nemůžeš dál, vynoří se odněkud světélko naděje. A s tím souhlasím.